Pane řediteli, od července roku 2012 budou v areálu dvě oblastní nemocnice Příbram velké změny. Ano, připravujeme zkvalitnění vlastně parkování pro klienty i pro zaměstnance v obou areálech. Ten areál číslo 2 je vlastně první v pořadí. Chceme dostat vlastně kvalitu a systém do způsobu parkování v nemocnici, samozřejmě ve spolupráci s městem, takže snažíme se využít jak technických jaksi možností, to znamená závory, vjezdy, tak samozřejmě i značení těch parkovacích míst, aby bylo samozřejmě zkvalitnění pro naše pacienty a zaměstnance. Bude tento systém spoplatněn? Ano, částečně bude. Samozřejmě ty možnosti technické stojí nějaké peníze, takže jsme přistoupili k tomu, že bychom vlastně ten systém spoplatnili, ale bude to mít své kritéria, například osoby se změnou tělesnou způsobilostí, tak budou mít vjezd zdarma, samozřejmě i sanitky. Část jaksi klientů anebo rezidentů, kteří mají ubytování v ubytovně, tak budou mít nějakou jinou sazbu. A samozřejmě myslíme i na to, že zaměstnanci by měli mít nějakou spoluúčast. Zatím vlastně tvoříme ten sazebník, ale snažíme se to udělat spravedlivě jak pro areál 1, tak pro areál 2. Tady zde na Zdoboři v areálu 2 už máme teda nějaké konkrétní výsledky. Proč jste vůbec k tomuto počinu přistoupili? Protože vlastně tady ten systém neměl žádná pravidla. Stávalo se, že tady vlastně parkovali lidé, kteří vlastně ve zdravotnictví nebo do zdravotnictví nechodili za službami, parkovalo se tu na trávnících, byl to systém, který neměl vůbec žádný řád. Takže v rámci této změny bychom chtěli vlastně dostat ten systém do nějakých regulí, do nějakých rámců a měl by samozřejmě být především kvalitněním pro ty, kteří potřebují zaparkovat a především ty, kteří hledají zdravotnické zařízení a jejich služby. Parkoviště, které je před vjezdem do druhého areálu oblastní nemocnice Příbram, zůstane stále nespoplatněné. Zatím ano, ale je v tom systému také jaksi záměr, kdy to je vlastně pozemek města, tam jsme požádali město o pronájem a tam bychom chtěli také udělat vlastně parkoviště, které by mělo mít systém spoplatněn, ale asi v tom smyslu, že ty, kteří budou, dejme tomu, do půl hodiny vjedou a odjedou, tak to nebude spoplatněno, ty, kteří tady budou stát díl jak půl hodiny, tak to bude spoplatněno. Chystáte ještě nějaké další změny? Ty změny tady v areálu 2 máme požádáno o dotaci nebo finanční prostředky ze Státního fondu životního prostředí na zateplení a výměnu oken právě v těch budovách, které ještě nejsou jaksi zkvalitněny a které užíváme, to je především budova H a budova E, to je poliklinika a léčebna dlouhodobě nemocných. Tam máme požádáno právě o z dotačního titulu zateplení, to znamená zateplení pláště, střechy a výměny oken.